Moje poslední šance, jak vyhrát je takhle. Tak jsem si přilítl pro vám pampno. No! Resetuje mi to docela, no, docela mi to resetuje. Až jít a nepůjdu si pro kapesník. Jsem dead jakoby, no. Nejsem sam nejlepší hráč. Jako. Co je funny doslova. Kabrita na mě už musí zabít. Ale já jsem prostě tak moc dobrý, že Ryško HD to nezvládl prostě už. Jestli by se měl kraje. Dobrý, prosím, zabij mě. Ježiš, to je nula. Chci nechádat tým prostě. Dobrý, jdu hrát full jak psychopat. Zabij mě, prosím. No, skoro. Edit. No. Oh my god. Dobrý, ten na mě už musí zabít, ale teď. Proč musím být tak dobrý, kam to ale čekáme? Dobrý, teď mě zabije, protože jsem řekl, že jsem dobrý a nedávám pozor. Kdy plánuješ přestat hrát jak nula? Editneš? Kámo, ale to maso je chálka jak svině, to je strašně dobrý maso. Ale já nemůžu jít prostě teď. Kámo, teď už nemůžu, že jo, měl 4 lidi. Já! Už jdu! Prosím, ať jděte na buď v zóně. Asi já mám roxy. A čum tak teď prohraju první fight, který začnu. Nemůžu ucházet za chálku. První týpek, který ho puštu, mě legit. Protože prostě už mám jídlo, takže nepotřebuji chcípnout, vole. Čum na to. Zdáš. Full 50-50, don't even f***ing care. Až p***, Matej, zmíne malej. Mám hranolky a špíš na grill a to je dobré jak špíš.
To je nějaký vole naložený v nějakým kořením, vole z Rakouska, je to chálka. Pop! Halo? Musí být v buši nějakým, ne? Auka, má když takhle spí, ale mě slzí oči prostě. Já. Wait, what? They've got more powerful. No, špatný text. Kamo, proč nezačal stavět Insta, jakoby? Ale čo, co to je za hráče? To je nějaký co boostí? Nulo, čena. No, ty vole, se běž šáhnout na trávu. Nulo. Ježiš, imagine, že by do toho dropu to byl vampump, já bych se pochnal. To reálně mohlo být, bohužel. Dobrý, už skap. Můžeš už umřít, prosím. Ježiš, to je cringe lord. Jak se robí to s tím pedem, chat? Aby mě to zhodilo dolů. Ne, nenič to! Ize. Ježiš. Jako já jsem dead, no teď. Moje poslední šance, jak vyhrát je takhle. Tak jsem se přilítl pro vampump, no. Vidí. Ne! To dí***, on se nechal dát tyk od zóny!